Tak chlapi, běžte na to! Paráda, vypadá to, že tam není moc lidí. Rád bych si sem uložil peníze. Dobře. Provedu teďkon nyní vaši transakci. A je to v pořádku. Děkuji. Nikdo se ani nehne. Všichni zůstanou na zemi. Otevři sejf, dělej. Hned. Já se vás nebojím. A do prdele. Tohle ani neskoušej, děvenka. Co se stalo? Co se do prdele stalo? Ta ženská měla brokovnici, musel jsem ji zabít. Dobře, zatím vás vysedím u hotelu. Jak to, že máme otevřené dveře? To nevím, asi si je zase zapomněl zamknout. Musel si tu ženskou zastřelit? To nebyla jiná možnost? Měla zbraň, neměl jsem na výběr. Jseš fakt hovado, ti řeknu. Nazdar, André. Zdary, doufám, že nečekáš moc dlouho. Neboj, jsem tady chvíli. Tak jedem. Všem jednotkám, máme přepadení banky a následnou autonehodu. Cože? Přepadení banky a dopravní autonehoda? Dobře, už jsme na cestě. Jo, a pošlete hasiče a záchranku. Taky byste jednou mohl zaparkovat normálně. Takhle jste ho tady našli? Ano, pane! Tohle nemohl přežít. Máš štěstí, že je v celku. Našli jste ještě nějaký stopy? Nebo důkazy? Ne. Ty jsi ale jeli to. Já to říkám pořád. Tyhle ty lidi jsou k ničemu. Neházejte vinu na mě. Já za nic nemůžu. Já jsem přišel, koukám na to a žádný jiný stopy jsem nenašel. Ježiši Kriste, jste policista. Co máte na povinnosti? Ale pojď, tady to nemá cenu. Tady máš ty prachy? A teď mi vypadni z očí. Už s tebou nechci mít nic společný. Cože? Děláš si srandu? Víš, kde jsi ve země byl? Co? V prdeli. V kurevský prdeli. Chceš nakopat prdel? Umím se o sebe postarat. Tomu bych nevěřil. Já ti ukážu ty hajzle. No, tak tady končí hra. S bohem. Ty zmrda, chlípná svině, ude se pechem. Podezřelý právě opustil hotel a nasednul do auta. Pojedeme za ním, uvidíme kam nás zaveze. OK. Ježiši, všimnul si nás, za ním!
ne! Víze! Střílej do pneumatik! Ty se věnuj radši řízení. No tak už se tref. Ha, tak má posrandě, daleko nedojede. Vypadá to, že je mrtvej. Není, vím kam střílim, ne? Hele, zastav, tady si půjdem ožrat. Ty se chceš jít zase ožrat? No jasně.